Pár let zpátky, co se týče historie. No a po jedné z těch... Posládka z Volenice, nebo Volenice, abych to říkal správně, ale ne i poháru, protože na tý, že když jedem, tak to je taky pořádná palba. Tak držme válce. Takže další posádka, hodná ocenění. Další pohárky. Celkově dneska sedmý se svým favoritem. Druzí vesná jednička a já myslím, že teď by měla přijet...